Já jsem původně říkal, že nebudu mít tolik, ale pak, když jsem se takhle jako různě bavil s váma po té diskuzi o frontendu, tak jsem si říkal, že možná by nebylo špatný takhle jako hromadně vyjasnit některé věci, jako s čím do té diskuze vstupuju, nebo proč si myslím, že to je třeba zajímavý si o tom popovídat. Takže je to fakt jenom takový krátký intro, pár slajdíků, co jsem tady vyrobil během včerejška. V podstatě na frontendu se nám stala taková věc, že přišel jako TypeScript, jo? JavaScript nikdo neměl rád. Všichni ti opravdoví programátoři v Javě prostě říkali, že ten jazyk je dynamický, to prostě žádný typy, to je hrozný, jako, to se nedá používat. A najednou jako přišel TypeScript, který tam vnesl nějakým způsobem ty typy. A teď do toho TypeScriptu si jako všichni projektovali tu svoji vizi. Jo. Ty javisti v tom viděli tu Javu, prostě tak, jak to znají, interfejsy, klasy, prostě všechno parádní. Jo. Potom lidi, kteří třeba viděli Scalu, si říkali, hele, to je dobrý, jako to je typový systém na dynamickém jazyku na JavaScriptu, tam vlastně budeme mít ty možnosti Scaly a budeme tam dělat ty monády a bude to prostě skvělý. Jo. Za mě třeba jako JavaScriptaři jsme v tom viděli, jako, že hele, tak dobrý, tak když budou ty typy potřeba, jako můžeme použít a snad nás to jako moc nebude omezovat. Jo. A vlastně dneska ten TypeScript obsahuje, nebo se snaží obsáhnout celou tuhletu šířku, ale ono jako to úplně nejde. Jo. Občas jako některý ty use case nejsou úplně optimální a vlastně mi přijde, že každá ta firma ten TypeScript používá jinak. Potom jako na to jsou i zajímavé reakce, že jo? Když se budete dívat na Twitteru, co o tom lidi píšou, jo? Tak někteří jsou čistě nadšení, jiný míň. A pak jsou lidi, kteří to jako zvládnou všechno dohromady. Jo? Jeden z těch důvodů je, že vlastně TypeScript je hodně konfigurovatelný. To si myslím, že jako v jiných jazykách nemáme. Ten jazyk vám vždycky dává nějaký styl. V JavaScriptu se to dělá takhle, máte tady tyhle možnosti. V Javě ten typový systém funguje takhle. V TypeScriptu máte config a můžete si jako buď říct, třeba jako to dělá Angular, prostě budu používat any a to any jako nebudu řešit, ani vám nebudu křičet, když to any si jenom jako odvodím. Nebo to můžete udělat jako striktnějc, to teda není úplně moc vidět, ale tady všude jsou takhle typy a když tam nejsou, tak to tam strašně řve. Nebo můžete jít ještě dál, jako jde třeba knihovna TS, FPTS, jestli se nepletu, a dělat si typy na věci, jako že hele, tak tohle je vlastně funkce, která vrací, jestli něco je equal. A ten jako najednou prostor je strašně, strašně široký. A my, když jsme vlastně začali TypeScript ve firmě používat, to není úplně to. Jo, pak je tam ještě ten klasický přístup toho objektového programování, který asi teď úplně není moc vidět. Jo, tam máte nějakou klásu. Tady jsou právě ty srandy okolo IDR a podobných věcí a jako velmi krásné typování, které neúplně pro každého je srozumitelné. Nevím, jestli je to čitelný, ale to je jedno. Chtěl jsem tím ukázat tu šířku toho jako ekosystému. A vlastně každý ten vývojář, který do toho TypeScriptu jde, tak si tam projektuje ten svůj jazyk. Takže by mě strašně zajímalo, jak vlastně ten TypeScript, případně nebo JavaScript, jak jste se s tím vyrovnali, s tím příchodem TypeScriptu a jak ho používáte vy. Protože vlastně ta moje zkušenost JavaScriptaře je spíš taková, že mě to jako trošku omezuje a trošku mi to bere tu dynamiku. Na druhou stranu chápu, že pokud máte velkou firmu, hodně lidí, děláte třeba Javu, tak vlastně můžete používat úplně jiné vlastnosti toho TypeScriptu a může vám jako strašně sedět. A tohle by mě dost zajímalo, jak máte. A to je vlastně to, co bych chtěl v té diskuzi probrat. Samozřejmě ten TypeScript má nějaký problémy, na ty klidně můžeme narazit taky, že třeba v JavaScriptu si uděláte funkci pipe, která může vypadat takhle, pak když ji chcete natypovat, jo, tak to typování by vypadalo nějak takhle a to jsme jenom jako v 6 parametrech, jo? To ve skutečnosti těch parametrů může mít daleko víc, jo? A to je jedno, to určitě znáte. A zmínil jsem tam, jako, že to je frontendová věc, takže pokud by vás to zajímalo, můžeme se pobavit i o obecných věcích toho frontendu, co ten Angular vlastně, jestli teda ho použít nebo ne, co React, do jaký míry se s tím TypeScriptem kamarádí, nebo kde jsou problémy. Ale spíš by mě zajímala, pokud by jako to zajímalo i vás, ta diskuze právě o tom TypeScriptu, o tom stylu, jak v něm píšete, protože mi přijde, že tam ten prostor je prostě obrovský, tou konfigurací to jde strašně ovlivnit a potom jako jeden TypeScript, nebo několik projektů, které jsou v TypeScriptu, může být zásadně jiný. Takže tolik úvod do mé diskuze, kterou bych rád vedl teda asi v druhé části místnosti, pokud někdo budete mít zájem.